čepička. Já jí to dám. Tak si ji dej na hlavu. No? Ne. Ty ji dáš mi? Gumičku, pojď. Tak. Tak, je to dobrý? A půjdeš skládat ještě? Pojď, složíme to. To jsem trošku. Počkej. Kde to patří? Kaž, vezmi ty rohový vždycky nejdřív, no, tu máš. Tady to Tak, no, tak, tu máš druhý. Tady máš další rohovej. Tak, a teďka je spojíme, jo? Ty spodní, no, tady. Ale děláme tam husu, jo, teďka. No. První hosti jdou, a než to kamarádky.